Takže já vlastně nevím. Připravil jsem si prezentaci ohledně softwaru a spolupráce. Začal bych pro začátek takovými dvěma citáty. První je z naší úvodní knihy Hnutí cyklist definováno. Žádné tvrzení není chybnější než deklarace, že tohle je moje myšlenka. Toto tvrzení je vysvětleno hned v dalším citátu Sira Isaaca Newtona. Jestliže jsem viděl dále než jiní, bylo to proto, že jsem stál na ramenu velikánů. Myslím, že toto není potřeba dále vysvětlovat. Možná jenom podotknout, že v podstatě žádné myšlenky nejsou naše z toho důvodu, že vždycky čerpáme od někoho jiného a často čerpáme z informací, které jsou zadarmo. Z toho plyne následující otázka, jestli má vůbec smysl za nápady požadovat nějakou finanční odměnu, nebo bychom je raději měli sdílet zdarma. Na tuto otázku si každý bude muset odpovědět sám. Mohl bych se teoreticky zeptat, jestli je tady někdo, kdo nezná přímo definici slova open source, ale má povědomí, co by to mohlo znamenat. Má někdo z vás povědomí? Tak já myslím, že určitě ne. Tak to je dobře. Takže předpokládám, že u sousloví free software to bude podobné. Protože často ty představy jsou mylné. Já bych to teď uvedl na pravou míru. Protože když člověk řekne free software, tak překladem to může znamenat, že to je software zadarmo. To je první věc, která často lidi napadne. A to zadarmo rozhodně není. Nebo neznamená to nutně zadarmo, i když často v praxi je. Tyto dvě skupiny, open source a free software, bychom mohli souhrně označit zkratkou FOSS. A jsou důležité z toho důvodu, že nám přináší určitá práva. Jelikož se jedná o software, tak ta práva jsou taková, že nejen, že můžeme číst zdrojový kód, což je prostě primární myšlenka, když někdo řekne open source, tak často prostě lidi první napadne, dobře, můžu si přečíst zdrojový kód, ale tím to samozřejmě nekončí. Jsou tam mnohem důležitější vlastnosti. A ta mnohem důležitější vlastnost je, že ten zdrojový kód můžeme i upravovat, můžeme ho šířit dále, můžeme vytvářet odvozená díla. Můžeme ten program používat za libovolným účelem. Tento přístup nám přináší následující výhody. Hlavně jde tedy o transparentnost. V podstatě je velice složité do takovéhoto kódu, do kterého má přístup každý, zanést nějakou škodlivou část. Prostě přesvědčit ty programátory o tom, že moje myšlenka třeba byla užitečná, ale ve skutečnosti to škodí. Může to kdokoliv zkontrolovat, takže se to málo kdy povede. Víme přesněji, jak software pracuje, jakož si to každý může vystudovat. A každý se může zapojit v podstatě do vývoje toho produktu, může se ho přizpůsobit podle svých požadavků. Často se to stává třeba ve firmách, kde se v podstatě téměř každý rok mění zákony ohledně daní a tak dále. Takže ta firma vyžaduje u svého softwaru změnu podle stávajících zákonů. Na to si může potom ta firma jednoduše najmout jednoho člověka a nemusí čekat třeba i měsíce, než tenhle úkon provede prostě ta jejich dodavatelská organizace. Dále samozřejmě ta transparentnost zvyšuje naše vzdělání, protože pokud se do toho kódu podíváme, tak můžeme zjistit, jaké efektivní způsoby programátoři použili, které jsou lepší, než na které bychom přišli my. A další výhoda hlavní je efektivita tohoto svobodného softwaru, a to z důvodu
potenciálně rychlejšího vývoje. Zdůrazňuji tady slovo potenciálně, protože samozřejmě záleží na tom, kolik lidí se o tu problematiku zajímá. Velkou roli tam samozřejmě hrají peníze. Když má firma například Microsoft obrovské finance, tak může prostě ten svůj vývoj značně urychlit. Ale později za chvíli se dozvíme, že to taky někdy není úplná záchrana. A přestože těch peněz se tam točí opravdu hodně, tak v podstatě ta inovace u dobrovolníků je mnohem rychlejší. Ale tato efektivita obnáší rychlejší odstranění chyb. Tuto záležitost mohu potvrdit z vlastní praxe, jelikož se trochu zabývám počítačovou bezpečností a často čtu články ohledně toho, jak v proprietárních produktech, převážně tedy firmy Microsoft, ty jsou nejčastěji, tam jsou objevovány bezpečnostní chyby, které jsou v podstatě měsíce nezáplatovány a prostě záleží to jenom na tom, kdy se ta firma uráčí tu chybu opravit a pokud ji opraví, tak často ještě to víc rozbije a třeba těm uživatelům ty počítače přestanou fungovat, což se stalo poměrně nedávno například. Ale tyto informace si můžete kdykoliv najít přímo na stránkách Microsoftu, tam prostě jsou chyby, které tam visí měsíce a nikdo je neřeší. Zatímco u svobodného softwaru nebo open source jsou prostě ty chyby opraveny většinou do druhého dne. Jelikož jsem přímo správcem serveru, takže to mám prostě z první ruky tuto informaci. Vidím to každý den. Ta další výhoda, která nám zvyšuje efektivitu při používání a tvorbě tohoto softwaru, je, že nemusíme ztrácet čas vymýšlením něčeho, co už bylo vymyšleno. A to, myslím, vysvětluje samo sebe, protože se prostě podíváme do toho kódu, vezmeme si, co je potřeba a nemusíme dál ztrácet čas. Dále nejsme omezeni vývojem nebo podporou od jednoho výrobce. To znamená, pokud se firma rozhodne, že ukončí vývoj, tak v podstatě můžeme ten software zahodit, protože bez aktualizací, co se týče například nové legislativy, tak nám s tím nikdo nepomůže, což svobodný software řeší, můžeme si najmout někoho přímo do firmy, nebo jednoduše často firmy třeba kontaktují studenty, kteří to udělají v podstatě za úplně mizivou cenu, jsou schopni doprogramovat nějakou funkcionalitu. A tento software má samozřejmě další velkou výhodu, a to, že je často zdarma. A zdarma je i v takové kvalitě, že je v podstatě použitelný pro každodenní práci ve většině oborech. Jenom krátce uvedu rozdíly tedy mezi těmi dvěmi směry free software a open source. Je to v podstatě to samé. Akorát open source se zaměřuje více na efektivitu, spolehlivost a snaží se získat úspěch u komerční sféry, protože nepoukazuje, což dělá ta druhá organizace, nepoukazuje na to, že v podstatě ten komerční software omezuje svobodu uživatelů tím, že je nenechá nahlédnout do zdrojového kódu. Takže ta organizace Free Software Foundation v podstatě bojkotuje přímo nesvobodný software a místo toho, aby ho používali, tak se snaží vytvořit svobodnou náhradu. Kdybych trochu řekl něco o licencích, těch svobodných licencí je poměrně hodně, nejznámější jsou asi MIT, Apache, ale kterou se v této přednášce budu nejvíce zabývat a která je také nejznámější ze všech, nejpoužívanější, je GNU DPL. Její hlavní vlastností je tzv. Copyleft, což není na první dojem opak copyrightu, ale je to naopak využití copyrightu pro vynucení toho, aby zůstala stejná licence nebo stejné podmínky pro odvozená díla. Tento krok je velice důležitý v tom ohledu, že zajistí,
aby v podstatě příspěvky, které ta komunita softwarová vytvoří, tak aby nebyly následně někým prostě sebrány, uzavřeny do nové licence, která už nebude transparentní a už by k tomu nikdo neměl přístup. A ten copyleft prostě zajistí, že i to odvozené dílo musí být svobodné, musí být přístup ke zdrojovému kódu, musí být dále šiřitelné a tak dále. Prostě musí být dodržena ta stejná licence. A můžu tady uvést příklad v podstatě, co se stalo a tuším, že okolo vydání Windows 2000 se Microsoft rozhodl, že vezme z konkurenčního operačního systému kus kódu, který zajišťuje komunikaci po internetu. Tento kus kódu byl licencován pod licencí BSD, která je velmi permisivní, prostě dovoluje cokoliv i následné uzavření toho kódu. Takže Microsoft si ten kód vzal, použil to ve Windows a v podstatě dál nic té komunitě už nevrátil. No, vylepšil to, ale nikdo už z toho prospěch další neměl. Microsoft na tom naopak vydělával v podstatě na tom, co vytvořili ostatní. Takže to vnímáme jako veliký krok zpět a právě tato licence to u softwaru řeší. U ostatních věcí je to řešeno jinou licencí, ke které se dostanu později. A ještě bych rád podotknul, že teda ta organizace Free Software Foundation úspěšně soudně vymáhá plnění této licence. Bylo už několik případů, kde v podstatě firma vzala kus otevřeného kódu a řekla si, že prostě nehodlá respektovat podmínky té licence. Uzavřela ho, Free Software Foundation je zažalovala, vyhrála spor a dotyčná firma musela nejenže uvolnit svoje změny, které v tom kódu jakoby udělala, ale musela uvolnit kód k celému jejich v podstatě softwaru, k celému tomu programu, který vyvíjela, i když ten kód byl jenom jeho součástí, malou součástí. Takže v podstatě komunita obdržela zpět obrovský kus práce. Tato licence GNU GPL má ještě jednu výhodu, že pokud ji použijete, tak v podstatě se zavazujete, že veškerá odvozená díla od vašeho produktu získávají zároveň licenci na patenty, které jste vytvořili. Takže v minulosti se stávalo u jiných licencí, že například někdo vydal software pod svobodnou licencí, ale potom žaloval ty vlastně odvozená díla, žaloval je za to, že použili jejich patent a prostě vysoudili na nich obrovské peníze, tak tomu se chceme vyhnout samozřejmě. A to tato licence řeší. A v krátkosti bych tady zmínil otevřené nebo produkty, které jsou svobodné, které možná znáte. A hlavním je, který v podstatě je asi nejznámější na světě, i když ho možná neznáte přímo. Jmenuje se to Linux. Tady je obrázek v podstatě jeho maskota, tučňáka. Linux je základem operačních systémů, jedná se o jakési jádro, které zajišťuje komunikaci mezi procesy a hardwarem. Takže v podstatě není vidět pro normálního uživatele, ale je to jádro operačního systému. To znamená, že veškeré programy nad ním už jsou jenom nadstavba. V té nadstavbě se v chytrých telefonech například, které se často dnes prodávají, říká Android. Ten má dnes velký tržní podíl. Jsou to, mám pocit, že to je více než 70% všech chytrých zařízení, mobilních zařízení, která obsahují tento operační systém. Dále je to operační systém Ubuntu pro osobní počítače, zálohovací software Clonezilla. A Linux se dále vyskytuje v téměř všech spotřebičích, které mají jakoby nějaké rozšířené funkce. Už dnes se to šíří prostě, je to běžně v autech, v hlavních počítačích, v pračkách, v ledničkách, v televizích. Je to naprosto běžné.
Dále je Linux obsažen v superpočítačích v 98% těchto počítačů, na serverech asi v 1/3. Dále pak tu máme svobodný software OpenOffice nebo LibreOffice. Zde bylo právě využito té možnosti vytvořit odvozené dílo a LibreOffice je odvozené dílo od OpenOffice. V podstatě pokračuje v rychlejším vývoji. Je to plnohodnotný kancelářský balík, obsahuje alternativy k Wordu, Excelu, PowerPointu a tak dále. Je použitelný v takové míře, že pokud nejste vyloženě expert, tak vám bude určitě stačit. Jelikož je zadarmo, všechen software, který tady zmíním, tak je zadarmo. Takže určitě má smysl to vyzkoušet. A další internetový prohlížeč Mozilla Firefox, asi každý z vás zná. Prohlížeč Chromium, který je jakoby otevřeným projektem, ze kterého vychází Google Chrome. Tyto dva projekty v poslední době trochu soutěží, ale vyšvihly se právě díky tomu, díky nepružnosti Internet Exploreru ve Windows kolem roku 2005, kde v podstatě Microsoft nebyl ochotný dále internet a prohlížeče nijak rozvíjet, i když technologie šly dopředu. Takže zde v tomto případě prostě ta komunita ohledně open source zapracovala a předběhla ho na několik let dopředu. Dále tady je například program pro tvorbu nebo pro úpravu fotografií a tvorbu obrázků GIMP. Nemůže se teda rovnat úplně s Photoshopem, ale na základní úkony je plně dostačující. Pak tu máme multimediální přehrávač VLC nebo Media Player Classic. Základní klient pro Bitcoin, software pro publikaci článků WordPress a ostatní jako Joomla, Drupal, možná znáte, pokud máte blogy vlastní. Je to v podstatě nejpoužívanější řešení na světě v tomto oboru. Dále potom Wikipedia jako taková běží na softwaru, který je open source. Wikipedii určitě nemusím tady zmiňovat. Ještě mám tady program 7-Zip, což je univerzální archivovací komprimační software. Většina těchto programů běží na více operačních systémech, jak na Windows, tak na Linuxu. A dají se jednoduše právě díky té otevřenosti portovat i na další platformy. A tady je malá ukázka jenom z toho, jak může vypadat Linuxový operační systém, konkrétně Linux Mint. Vidíte, že obsahuje veškeré základní prvky, přehrávače, videa, prohlížeč souborů, internetový prohlížeč, nastavení pro monitory a tak dále. Prostě je to plnohodnotný operační systém. Tady je druhá ukázka. Mimochodem toto rozhraní je lehce podobné rozhraní dnešních Windows 8. Pokud bych si tam zobrazil v podstatě všechny ikony, tak by to byly takové dlaždice. Zajímavostí u toho je to, že toto rozhraní bylo vytvořeno několik let předtím, než Windows 8 přišel s nějakými dlaždicemi. Linux má samozřejmě tu výhodu, že těch grafických prostředí můžete mít víc a můžete si to nainstalovat i na slabší počítače, i na silnější, podle toho, jak vám to vyhovuje, jaké vlastnosti od toho očekáváte. Zde je další příklad open source projektu, který jsem nedávno objevil. Jedná se o software pro vizualizaci dat na povrchu planety. V podstatě jeho zdrojový kód si můžete stáhnout, můžete si to nahrát na svůj web. A jakmile nahrajete příslušná data, tak se vám po celé země kouli vykreslí grafy toho, grafická reprezentace toho, co zrovna chcete vidět. Na tomto příkladu jsou vidět grafy prostě letišť po celém světě, která jsou nejvíce vytížená. Viděl jsem tam
třeba příklady, kde byly grafy toho, kde jsou nejčastěji sopky, kde je nejnižší, nejvyšší zalesnění planety. Prostě kdokoliv si to může vzít, upravit si to, nainstalovat si to. A je to určitě efektivní řešení. Člověk si to prostě nemusí vytvářet sám. Chtěl bych tady tedy podotknout jenom, že lidé takovýmto řešením opravdu věnují čas. Není to žádná novinka. V podstatě software takto začínal už před 30 lety. Uzavírat se začal až postupem času. Není to tak, že by byl od počátku uzavřený. Vzniklo to v podstatě jenom pro potřebu toho zvyšovat zisk. Dobrovolníci na tom pracují zdarma, ale co je zajímavé, že i v poslední době firmy z takovýchto programů profitují. A to dokonce některé firmy mají i miliardové zisky, a to jenom za to, že prodávají podporu k operačnímu systému založenému na jádře Linux. Je to v podstatě platí si sami vývojaře pro cizí software, což zní to paradoxně, ale už to dnes takto funguje. Výsledky tady toho snažení jsou samozřejmě k dispozici všem. To samotné jádro Linuxu má prostě tisíce vývojařů, přispívají do toho největší firmy IBM, Intel a dokonce i Microsoft. Důležité je teda se zeptat, toto všechno je zajímavé, ale softwarem se každý nezabývá. Takže otázka, která tu vyvstává, je, jestli lze tyto principy uplatnit i mimo software. Zaměřil bych se tedy na cíl, kterým bychom se jako hnutí chtěli dále zabývat a co by bylo v té ekonomice budoucnosti v podstatě řešením. A později zmíním, co by šlo dělat již dnes. Chtěl bychom se dostat do takového stavu, kdyby člověk měl k dispozici databázi všech existujících výrobků. Ke každému výrobku veškeré parametry, prostě detailní popis, mohl by si zobrazit přesně, co by potřeboval, ale nemusel by používat žádný Google, jenom by rovnou zadal konkrétní parametry a okamžitě by viděl seznam všeho, co potřebuje. Dnes existují podobné softwary, například když si najdete Heuréku na internetu, ale tam je to samozřejmě omezené tím, že lidé to hlasují tam v podstatě ovlivnění lidem finančním tokem, takže to není úplně přesné. A jsou tam duplicitní produkty, kterých bychom se právě v budoucnosti chtěli vyvarovat. A jako tím myslím produkty, jeden produkt, který má jednu jinou součástku, ale každý je pod jinou značkou. Prostě 6 firm vyrábí to samé, akorát to má jiný kryt. Tak tomu se chceme v budoucnu vyvarovat, už je to velice neefektivní. Rádi bychom, aby tento systém návrhové spolupráce měl přívětivé rozhraní pro veškeré uživatele. Člověk by nemusel ani být nějak extra technicky vzdělaný. A měl by mít možnost prostě produkty si tam navrhnout, upravit už existující. A následně by mu byla ten produkt by byl vyhodnocen automatickou kontrolou, zdali je to vůbec proveditelné, zdali jsou na to zdroje. A následně by to mohlo jít okamžitě do výroby. Samozřejmě tyto všechny informace a výtvory by byly sdílené s ostatními lidmi, takže byste zlepšovali život i ostatním a nejen sobě. A koho by to zajímalo, tak si může o tom přečíst více v knize Hnutí CBR zdefinován, kterou máme už přeloženou z velké části na našich stránkách. Co můžeme tedy dělat nyní? Můžeme se v rychlosti podívat na licenci Creative Commons a začít ji používat pro naše budoucí výtvory, anebo tlačit na to, aby byla používána ve větším měřítku. Ta licence je inspirována licencí GPL, kterou jsem tu už zmínil. Akorát
tím rozdílem, že se dá v podstatě uplatnit na jakékoliv autorské dílo, musí to být pouze software. A Creative Commons je soubor veřejných licencí i nesvobodných. Můžete si v podstatě na jejich webu zjistit ve zjednodušené formě, není třeba ty licence celé číst. Je tam prostě ve zjednodušené formě vypsáno, která jaká varianta co umožňuje. Jde tam o parametry, jako že musíte uvést původního autora, pokud děláte odvozené dílo, jestli to odvozené dílo může být komerční, jestli musí zachovat původní licenci a jestli vůbec může odvozovat díla. Samozřejmě, když to dílo musí být nekomerční a pokud je zakázáno odvozovat díla, tak to není svobodné dílo. Na stránka Creative Commons je přímo přehledný formulář v češtině, kde si můžete naklikat jednoduše, která licence by byla ta ideální pro váš výtvor. Zde je vedu popis platformy, což je jeden z projektů, kterým se zabýváme. Není to už tak daleko ke zveřejnění. Jedná se v podstatě o místo pro projekty kohokoliv bez ptání a zdarma. Nabízíme v podstatě platformu pro pomoc s realizací změn, které budou naprosto nutné pro budoucnost lidstva, pokud se chceme vydat cestou například ekonomiky založené na zdrojích. Protože tento současný systém samozřejmě nemůže, jak tu již bylo mnohokrát řečeno, dále pokračovat z matematických důvodů. Prostě je to neudržitelné. Na této platformě využíváme licenci Creative Commons s parametrem SA, což je Share Alike, zachování stejné licence. A to znamená, že veškerý obsah, který na té platformě bude vytvořen, což bude primárně dokumentace, výkresy a tak podobně, bude dostupný všem a zdarma. Odvozená díla budou také veškerá zdarma, protože je právě vynucená to zachování licence. Pokud se zjistí, že někdo tu licenci porušil, tak je to vynutitelné zákonem. Jak už jsem zde uvedl, tak v podstatě ty soudy byly ve velké většině případů úspěšné, pokud ta licence byla porušena. Dále bych tu upozornil, že ta díla, jak původní, tak odvozená, lze prodávat. Nejde to nějak, nehodláme to nějak omezovat, jelikož to může právě urychlit přechod těch výrobků do praxe. Když si představím třeba, a někdo by mohl si vytvořit projekt soběstačné zahrady, mohl by ho tvořit a po nějaké době by ho to mohlo omrzet nebo neměl by už dále čas. Dokoliv jiný se může na ten projekt podívat a zjistí, autor už proto nepracuje, tak prostě si ten jeho projekt skopíruje a pokračuje v něm dále jako jeho vedoucí a může si, co tam v podstatě vytvoří, může to prodávat dále. A nejenom tu dokumentaci, samozřejmě i konečný výrobek. Ta platforma v současné době to vypadá, nebo zvolili jsme pro ní software MediaWiki, což je, na kterém běží i Wikipedie. Je to v podstatě jednoduché rozhraní uživatelsky přívětivé, kde se hromadně editují články, může tam přispívat více lidí zároveň. Kdokoliv může do toho vašeho projektu přispět, ale přispívá se právě na stránku, která není viditelná, protože právě ten vedoucí projektu si teprve učí, která bude jakoby oficiální verze. Samozřejmě, kdo chce přispívat, tak je tam vidět i ta stránka s těmi editacemi, ta je taky veřejně dostupná. Dále bychom tam rádi zavedli principy semantiky ve webu, což nám umožní
po vyplnění srozumitelného formuláře webového samozřejmě ten projekt nějakým způsobem strojově zpracovává. To znamená jednoduše provádět filtraci vyhledávání podle mnoha parametrů zároveň, nejenom podle klíčových slov, jak je to dnes běžné, ale prostě podle, můžu si vyhledat jednoduše projekty, všechny projekty autora, všechny projekty, které mají určitý obor, které jsou ve stavu například rozpracované a tak dále. Dnes už se tento přístup používá, i když ne hojně, například existují databáze rostlin, databáze výstupů na hory, kde když najdete to konkrétní místo, tak vidíte veškeré informace přehledně vypsané. Není to jenom v textu, a prostě konkrétní parametry v tabulkách. Dá se v tom jednoduše vyhledávat a dále zpracovávat. Jakmile tento projekt dosáhne určitého stavu pro zveřejnění, tak bude zveřejněn na našem webu, na webu hnutí. Od počátku plánujeme tam uveřejnit i projekt soběstačnosti, který se bude věnovat různým celkům od vesnice až po jednotlivce. Bude to takový vzorový projekt, podle kterého bude možné vytvářet jednoduše další projekty. A rychlost dalšího vývoje závisí už jenom na uživatelích, jelikož příspěvky uživatelů jsou to nejdůležitější, co hýbem světem. A pokud chceme něco změnit, tak musíme začít u sebe a nenechávat náš osud na druhých. Ukažme tedy světu opravdovou sílu sdílení a jakmile bude tento projekt zveřejněn, dozvíte se to a doufáme, že budete chtít přispět ke vzdělávání i vzdělání zdarma pro všechny. Děkuji. Tak, děkuji Michalu za velmi zajímavý příspěvok. A současně s tímto příspěvkem i končí oficiální pásmo přednášek. My si teraz dáme tak 10 minutovou technickou přestávku a potom budeme pokračovat v otázkách a odpovědích.